Povznesme se a poslyšme svaté evangelium pokoj všem. I duchu tvému. Od Lukáše svaté evangelní čtení. Stalo se, když šli, že Ježíš vešel do jednoho městečka. Žena pak jedna jménem Marta přijala ho do domu svého. A tam měla sestru jménem Marii, kteráž sedíc u noh Ježíšových poslouchala slova jeho. Ale Marta pečlivá byla při mnohé službě, kteráž přistoupivši řekla, pane, nemáš-liš o to péče, že sestra má nechala mne samé sloužití, proto šerci jí, ať mi pomůže. A odpověděv řekl Ježíš, Marto, Marto, pečlivá jsi, a rmoutíš se při mnohých věcech, ale jednoho jest potřebí. Mariáť dobrou stránku vyvolila, kteráž nebude odjata od ní. I stalo se, když on to mluvil, že pozdvihši hlasu jedna žena ze zástupu řekla jemu, blahoslavený život, kterýž tebe nosil a prsy, kterých si požíval. On pak řekl, ano, brž blahoslavení, kteří slyší slovo Boží, a ostříhají jeho. Slavu tobě, Pane, slavu tobě. Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Kristus posredí nás. Dostojno jest Jakovo istinu, blažiti ťa Bogorodicu, prísno blaženu i preneporočnu i Mater Boga našeho. Čestnejšiu cherovými, slavnejšiu bez sravnenia serafim, bez istlenia Boga slova rošujú, súšujú Bogorodicu ťa veličajem. Tak by bratři a sestry každého dne, a to ne jednou, mělo znít z našich úst, respektive z našich srdcí poděkování a oslava naší přesvaté Bohorodice, Matky Boží i Matky naší. Protože od ní jsme přijali lék na smrt. Skrze ní vešel do tohoto světa jako skrze tajemnou, a v pravdě je to tajemná brána, skrze tajemnou bránu vešel Boží syn, Logos, Bůh, slovo.
aby nám navrátil to, co jsme hříchem našich prarodičů ztratili. Totiž v uvozovkách onu vstupenku do věčného štěstí, do věčné blaženosti, do věčného, nekonečného Božího království, do nebe, do ráje. Ježíš, slovo Boží, který nám přinesl nesmrtelnost. Mluvili jsme o tom, bratři a sestry, nedávno na hoře svatého Klimenta, ale téma je natolik zásadní, že je třeba vracet se k němu co nejčastěji. A tak tu stojíme zhromážděni kolem ikony zesnutí přesvaté Bohorodice společně s apoštoly, společně s dalšími svatými. A přichází Pán a bere duši matky své do rukou. Vidíte sami v podobě malého dítěte, zavinutého do bílých plenek. Prohlédněte si ikonu pozorně. Matka Boží umírá. Umřeli i apoštolé, umřeli i ti svatí a všichni svatí. A umřeme i my, bratři a sestry. A každou vteřinou se blíží ta hodina, ten den, kdy odevzdáme svoji duši, kdy se přestane dmout naše hruď dechem, kdy srdce přestane tepat a tělo naše začne se od první vteřiny pomalu, ale jistě rozkládat. Neboť tělo, jestliže z něj duše odejde, a duše jest život těla, začíná se rozkládat. Bez života se všechno hroutí, rozpadá. Po nějakých 40 dnech, bratři a sestry, divili byste se, jak vypadá tělo té, která v mládí přitahovala pozornost všech, hvězda, krasavice. Všichni zemřeme. A matka tu odevzdává duši svému pánu, aby pak její hrob v Getsemanské zahradě zůstal prázdný. Když přišel se zpožděním apoštol Tomáš a chtěl se poklonit tělu matky a otevřeli hrob, zjistili, že je prázdný. Podobně, jako když ženy Mironosice připutovali za ranního šera k hrobu třetího dne a hrob nalezli prázdný. A stejně tak, bratři a sestry, i nám nabízí syn své matky, syn přesvaté Bohorodice, syn nebeského svého Otce, Boží syn, Bohočlověk Ježíš Kristus, nabízí nám de facto totéž. Jednoho dne zůstane náš hrob prázdný a každý bude vzkříšen a nastane velký Boží soud. Někdy se mu říká strašný soud. Strašný se mu říká, protože neexistuje žádná odvolací instance. Není to jako v našem soudnictví, že jsou ty soudy nejnižších stupňů, pak jsou ty okresní,
krajské soudy, nejvyšší soud, ústavní soud, soud ve Štrasburku, já nevím, jaké všechny soudy. A člověk se může odvolávat a odvolávat a odvolávat. Strašný soud Kristův je jednoinstanční soud. A ten rozsudek, který tam každý z nás, bratři a sestry, uslyší, je platný a je věčný. Je nesmazatelný. A přitom, ku podivu, čím vším se člověk zabývá každého dne, čemu věnuje svoji pozornost, čemu naslouchá, komu naslouchá, přičemž si musí být vědom toho, že se blíží ta hodina jeho smrti, že? A celý ten jeho problém existence na této zemi se soustředuje přesně v tom jednom jediném otazníku. Co bude se mnou po smrti? Člověk by si řekl, jestliže mám ten největší a nejzásadnější problém, bez jeho vyřešení jsem vlastně ten život prožil jaksi mimo mísu, jak se říká v uvozovkách. Jestliže člověk je si vědom toho, že umře, jak je možné, měli bychom se ptát, že se nezabýváme vyřešením toho problému, od jehož vyřešení záleží naše existence, naše budoucnost, naše všechno. Smysl našeho žití a naší existence. Jak to, že se nezabývám otázkou své smrti? Je to zvláštní, že? Všichni umřeli. Umřel můj děda, moje babička, prababička, pradědeček, jejich otcové a matky. Mnohým z nás už umřeli naše rodiče. A slyšíme tu v chrámě opakovaně, že i my umřeme. A přesto z nějakého zvláštního důvodu, a ptejme se z jakého, bratři a sestry, my sami tak málo vracíme se nebo vůbec zabýváme se problémem naší smrti. Vlastní smrti. Přichází tu Ježíš a je tu mezi námi, který říká, já ti ten problém vyřeším. Já jsem přišel, stal jsem se člověkem, sklonil jsem nebe k zemi a skrze útrobu přečisté Panny z Nazareta jsem vešel do tohoto světa jako člověk, ponechavši si své božství, právě proto, abych ti daroval nesmrtelnost, abych ti daroval věčný život, abych ti vyřešil tvůj problém smrti. A Ježíš tu stojí a nabízí nám řešení problému naší smrti, bratři a sestry, a teď opravdu upřímně ruku na srdce. Jak často, ne-li snad téměř vždy, my odvracíme tvář a pohled a všimáme si jakýchsi nabídek, které nám nabízí kdosi jiný, kde si jinde, tam ve světě. Je to zajímavé. To nejdůležitější mě nezajímá a tou mizerí těch všech hloupostí a zbytečností se zabývám, takže nemám na nic jiného čas. Nezdá se vám to trochu postavené na hlavu? Co mě nabízíš, člověče, tam ve světě? Ať jsi politik, ať jsi herec, ať jsi moderátor, ať jsi kdokoliv, člověče, co mi můžeš nabídnout? Nabízíš mi vyřešení problému mé smrti? Nabízíš mi nesmrtelnost? Nabízíš mi věčný život? Nenabízíš? Promiň. Mám jiné starosti.
Hledám někoho, kdo mi to nabídne. To všechno, co ty mi nabízíš, je pro mě zbytečné. Já umřu a to všechno zůstane tam na kraji hrobu. Tak ničemu mi to nebude. Já chci vyřešit problém své smrti. Nemáš-li to ve svém portfoliu nabídek, nezlob se. Jdu dál. A je to jedině Ježíš, bratři a sestry, který je mně, tobě, každému z nás schopen nabídnout věčný život. A když se teď díváme na ikonu, na které umírá naše matka, mělo by nás to přivést k jakémusi přehodnocení těch našich životních priorit. K zamyšlení nad tím, čím se to tedy vlastně v životě zabýváme každého dne od rána do večera, když ne tím nejdůležitějším. I Matka Boží umřela, i já umřu. Zavolali si bratři v jednom klášteře jednoho velikého starce, aby je poučil. I přišel starec a zhromáždili se bratři kolem něho a vyzvali ho: otče, řekni nám nějaké ponaučení, podle kterého bychom mohli řídit své životy. Starec se rozhlédl a byl velmi, velmi stručný. Řekl 4 slova. Bratři, umíráme. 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 Tečka. Přišla jedna duše ke zpovědi a zpovídala se ze svých hříchů. A na konci té zpovědi, poté, když jí kněz dal rozřešení, podíval se na ní a říká jí: vrať se k Bohu, nebo umřeš. A tím nemyslel ten otec tu fyzickou smrt, tělesnou. Tu je s nám podstoupit i bratři a sestry všem, jak neustále církev naše zdůrazňuje. Myslel tu druhou smrt, o které hovoří svatý apoštol evangelista Jan. Tu věčnou smrt, tu definitivní smrt. Ta smrt fyzická, ta ještě tak mnoho neznamená. To je jakási brána, jakýsi průchod do další existence, že? Ale ta definitivní smrt, to je katastrofa člověka. Tak hledíc na ikonu Přesvaté Bohorodice, na smrtném lůžku, kéž bratři a sestry si uvědomíme, že jakákoliv zbabilost naše před velikým tajemstvím smrti je vražedná a k té smrti vede. Podívejte se, vzpomeňte si jenom, jsou to týdny, možná pár týdny, možná pár měsíců, jak národ byl vyděšený z toho, že se objevil jakýsi koronavirus. Jak mnozí zalezli jako šneci do ulic do svých domů a nevycházeli raději ven, aby se nenakazili. Jak mnozí uhýbali a uskakovali ve frontách u pokladen hypermarketu, když před nimi někdo zakašlal. Jak celý národ chodil v rouškách. Jak televize od rána do večera, ostatně v tom pokračuje dodnes,
přemírala stále jedno téma, kolik už nakažených, kolik už zemřelo. A proč se tak bojíš toho koronaviru, když o smrti vůbec nepřemýšlíš, když smrt pro tebe není téma, kterému bys věnoval pozornost? Jaký pak strach potom? Tady něco nehraje, smrti se nebojíš, protože o ní nepřemýšlíš, smrt tě nezajímá, to není problém, který bys měl řešit, máš spoustu jiných problémů, důležitých problémů, stavíš nový dům, zháníš nové auto, řešíš projekt v kanceláři, přemýšlíš o dovolené, o tom, kam půjde tvoje dítě na školu, jak ho zajistíš do budoucna, aby se mělo dobře, a spoustu dalších a dalších problémů, jestli ta televize už nemá příliš malou úhlopříčku obrazovky a jestli mě tam jede DBTV 2 a jestli nepotřebuju set-top box. A smrt neřešíš. Tak proč pak ta rouška, proč pak uskakování ve frontách, proč pak ta zalezenost doma a strach vyjít na ulici, abych se nenakazil? Nejsme mi bratři a sestry náhodou pokrytci? Zamysleme se nad tím. Matka naše umírá i my umřeme. A tak kéž si uvědomíme, že ten základní problém našeho života je přijetí nesmrtelnosti od našeho Pána Ježíše Krista jako daru. Zdůrazňujeme, bratři a sestry. To se dává zadarmo, zadarmo. Nemusíš si kupovat Remdesivir za 55 tisíc jednu kůru. Dostaneš nesmrtelnost zadarmo, bez haléře. To jediné, co se po tobě chce, aby si všiml, že tu stojí Ježíš, který ti přišel dát nesmrtelnost, aby si ho přijal. Aby si se zpamatovala, aby si zjistil, jak nesmyslně plýtváš drahocenými vteřinami svého života na všelijakou mizeri, na všelijaký brak a šunt, který se ve světě nabízí, který Satan nabízí skrze svět, jenom aby tě odvedl od myšlenky na vlastní smrt. Jediné, co se po tobě chce, aby si sklepl před Pána, řekl: Pane, prosím tě, odpusť mi, nechal jsem se nachytat. Byl jsem jako obluzel, jako kdybych byl pod drogami. A neviděl jsem tě, jak tu stojíš a ve svých rukou držíš můj nesmrtelný život, který mi přinášíš jako dar. Já střízlivím, Pane. Už jsem se probral z toho komatu, z té agonie, z té opilosti světem a přicházím k tobě s pokorou a s nadějí a s vírou, že díky tobě neumřu na věky. A jedině díky tobě, protože nikdo jiný nepřemohl smrt, jenom ty. Na přímluvu přesvaté Matky naší i Matky Boží, Bohorodice, té, která nám život věčný přivedla skrze svoji čistou panenskou útrobu, ta, která nám darovala spasitele našich životů, na její přímluvy, bratři a sestry, kéž uděláme to úplné přehodnocení našich dosavadních životních priorit. A ať to naše křesťanství, ať ta naše pravoslavná víra je skutečným křesťanstvím a pravoslavnou vírou od tohoto okamžiku. Kéž nám to Pán dá, vyprosme si to, bratři a sestry, a Pán nám to dá, když o to budeme prosit. Aby naše modlitby nebylo prázdné mlácení slámy ústy, aby naše srdce přitom nebylo zavřené. Aby jsme nebyli formalisté, aby jsme nebyli pravoslavní ideologisté,
abychom byli ti, kteří žijí přítomnost Krista, abychom byli ti, ve kterých si Kristus věčný, nesmrtelný život učinil příbytek. A on si ho v nás učiní. Věř tomu. Věř tomu, vždyť proto přišel. To byl jediný důvod. Spustit se z nebeské výšiny mezi nás lidi, mezi nás hříšníky, mezi nás otroky, knížete tohoto světa, aby nás vysvobodil z těch klecí satanských, klecí smrtelnosti, klecí hříchu, který ke smrti vede, aby nám daroval věčný život. Dej nám, Pane, zdravý rozum a srdce otevřené pro tvůj příchod. Amen. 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 Preciatai.